zrazil ten dalšího videjka. A je to tady z Astorníru. A... No, tak. Si řekli. No, vedle Astorníru. Proč ne? Doufám, že mě dobře slyšíte. A všechno běží na mě. A podívám ještě. Jop. Je to dobrý. A mě to slyšíte. To myslím, že moc nahlas. A most. Vidí? Vidíš? Tak. No, začínám tady start new game. Byl teď update hodně velký, nevím, co jim to přidali. A je to tak špatný, jo. Aha, achievement. Tak to si toto, si vynechám. A modrýho. Vyhýl kolor. Můžeme na sirve. Ok, vyhnuli. Hrýden kolor, jo. No, tak máme a starting game. Star. Yes. Po dlouhý době se hrajeme. Asi to mír. Jo, na to má trošku bude sekat. Si to načítá. Jo, ne, takhle větel rezinu, no tak. Ne, tamhle fun hlavka. Fakt, že jo, to je asi fun hlavka. Yes. Pup, pup. Teď zavoláme toto. Já jsem si to oxygenál, ten hodku nebude mít kyslík. Teď si dáme to. No, to je dvojkový printer, takže to je dobrý. Takové to prkínek. Šoupnu. Samozřejmě máme asi tablet. A sám malý, jak se dívám. Jestli to je fungovka. Co si děláte lidi, fakt srandu. Toto se fakt nemůže nikdo reálně stát, že najde fungovku větrnou elektrárnu. To je tam medium, jo? Tako lidi. Z začátku tohle najít. To je fakt bomba. Třeba se. Tak. Tak to teda je fakt bomba lidi. My tady máme zatím RTCčko. Nejde to zase nedá ničit. To vím. A... Jsem natěžit nějaký rezin. A jsme mohli dělat třeba Reset Chamber. Mohli dělat dočít. A to mě lidi vás bude bavit. A ta hra se stala jako, jsou tady furt nějaké updaty, není nevyvinu, ale jako, jsou tady updaty, jako mi to baví ta hra. A co to možná už jednou viděl, vlastně na mém kanálu jste asi něče neviděli. Tak myslím, že to bude líbit tato série. Máme kyslík. Tum pom pom. Large platform. Počkat. Research chamber. Lokát kompont a toto. Tohle to možná takhle vždycky to střihnu, tady natěžím, to je kompont, kompont. A ty tady mám pejský, to je taky dobrý. A to střihnu, až to natěží, ty vidění, takže... To prkínek. To je dobrý, dám to. Uf. A ještě potřebujeme miniprinter. Tady. A teď zatím můžu udělat ten Reset Chamber. To máme, tak.
A ještě bych jsem rovnou udělal kanistr. Kanistr, tak. Dneska vám řeknu k čemu. Kanistr je to, že tam to budete sbírat sojl. Chtěl potom můžete stavět z toho sojlu. A sojlu si můžete jakoby... Ne, kopat, ale můžete si jakoby obráceně přistavovat a srovnávat půdu. Jsem měl dělám tady 3 a musíte mi tady na ty zbraně v inventáři. To je jedno, jestli to máte na ty zbraně v inventáři, já to radši mám tady na ty zbraní. To je tady, a o tom si udělejte určitě tady ty doporučení. A potom, když podaříte, co to dělat, tak srovnáváte. Co to dělat, srovnáváte. Musíte to samozřejmě držet. A altem, to se zvyšujete to. Takže to si hodíme bokem. Aha, tady nemůže být. Tak jinak. Já jsem právě nechtěl stavět další to. Na kosovu 2 reziny. Dva reziny, tak to nevím, jedině natěžím a tisknu to. Není se opravdu velké bavit ty začátky, ale určitě potom, jestli postavím třeba raketu, tak to bude sranda. A potom možná spejlově zajdá lít. Budeme prostě lítat na další planety. A... Hra by se takhle vždycky zabalená a když potom udržíte F, tak ona se to rozbalí. Já jsem fakt spokojený, že jsem našel to do větrnu, když jsem ještě našel baterku. To byla bomba. Tak teď dáváte T-čkem, jo? Info, můžete takhle přesouvat. Ale má něco je. Je to nabitý, nevím, co to tam je. Jo, je tady to. To se máte určitě hodit, tady ty staré věci. To uvidíte potom na co. Tady máte přesně ten research hovadinec, který... Když si ho takhle dáte k sobě, tak vlastně nesete rychlejc. No. Tady vám otevře to takovou... No, jaký obchod, kde si to odemíkáte ty věci. Když potom máte odemčený, tak se to můžete vytvořit. Tak, já to zatím mám sem třeba, tady jedno. To dám sem. Vždycky můžete kliknout ten kábel, když to chcete spojit, takže... Tak, teď potřebuji toto na to. Tady jen do toho. Tak, co je 450 bajtů. Bude se dělat 11 bajtů za minutu a ten bude přičítat. To je toho docela dost. A když jsem řekl ty rakety, tak tady fakt je raketa. Tady je aluminia, si můžu tím nebudem vrančit. Jsem taková obrovská, kde jen se dá na teď digitálním hovadince. Ale vím, že k tomu potřebujete, abyste mohli zvyknout z toho raketa. Potřebujete tady ten Soul Filter Shell, který má 4 použití, takže a potom tady ten adoridovaný. Ne, hydrodrazin. Takže, ne, to jim nevím. Aluminium a amonium. Ale jako, co jsem udělal jako první, co si budem kvát, a my tady mluvím tak rychle. To je tady. Jo, tady tohle. To bych si odemkl jako hnedka. Stojí to 500 a tady bych si odemkl furnis. A stojí tohle. Potom to je vlastně to ten soj. Když máte ten soj, tak z toho to nemůžete dát, on to vyberat z tohoto energii. Ale jako jich 8 těch dílků. My jsme to pochopili dost. Tak tohle taky máte nějaký body. Je solar! Tak to má teda hodně ještě velký štěstí, jsme teda teď na začátku. Tohle to můžete vlastně najít, ty funkční věci. Potom třeba teď našel ten solar a tu větrnou. Tak to vytrhnul, jsem extrémně spokojený, jsem to našel. Jestli jsem našel ten dvojkový solar,
Dobrá, ještě tady trojkový solar, ale trojková vytrná tady není. Všechno se o tom dozvíte, ale to nebudu se tak spoilovat. Aha. Je, ono chouká. Tak to dáme sem. Kde ten komplant je tady? Dobře, to je takový hlíště, to komplant, to se mi fakt líbí. Co se teď asi půjdem do podzemí? A zase ještě nacházejí takový dropy, které jsou takový research toho vodnice. A... I sleepy. Máme těch bledů 170. No, ty to je necháme. No, a dáme dají do té jeskyně, kterou jsem tady viděl. Lidi tam asi dostanu a střihnu to. No, ani vlastně nemusím. Už je to nějaká jeskyně. Jo, je to jeskyně. Ne, není. Tak taky. Tak samozřejmě, je lidi asi někam prokopili nějaký jeskyně, tak vám dám vědět. Tohle je kvarc. Nic je to je kvarc. Jo. Mám z toho vlastně sklo, z kvarcu je sklo. Tak dává smysl. Tak zaměnit teď mi, že kdyby to bylo spíš, tak jsem to pochopil. To dá si zaměnit, stejně mám to čistého sklo nemůžu udělat, protože nemám kodinu. Tak dobrý, že jsem to našel. Zdím, že z toho se dá udělat beacon. Jo, beacon. No tak lidi ještě nehrál, jsem to podpadl za to. Mě to musíme dávat pozor tady na tyhle. Když to podkopí, tak se to vyprne takový smrt, který vás instantně zabije. Tady z toho můžete taky můžete vzít. Sakra. Tady to značí hment, hekej. Ono nevidíte, protože je tohle vpravo. Já to myslím, že jsem dala viděla, se asi z jinak nebo něco takového. Protože když se něco tak divně se vrátuje, tak je to zase z jinak. Ne, ne. Já se tady dala zase dobře slidovat. To třeba teď tak to viděli. Co to, to bylo? Aha, to by houby si prdli. To prk jinak, když prostě přestanete držet ten... Co tady toho kvarcu je teda? Je, tady máme super. To je chvíli něco. To je. Baterit. Aha, to není z jinak. To se spletl. Mám ještě plné.
No, my jsme se dívali na ty achievementy, jak jsem tam na to nadělal na všechny lidi. No to jako hromada je secret, protože tam máte nějakých 20 otevřených, tak jsem se tam díval. A nějaké secret, vím, jeden secret, jo, jak jsem se tam nadíval, ale po jednom secret vím, který tam je, a to je, že máte z toho dropu. No, pak uvidíte, na to spoilovat nebudu. Když máme sakra top, jo, a ještě potřebuju tady jo, tyhle to landing pad na raketu, tak musím ho tam vytvořit. Tady máme to platformu, takže nejde to platformu, takhle takhle tu platformu, když jsme jenom jeden vstup, který můžete jako použít, jinak je to jako nefunkční, protože když se to nevytvoří, tak to vlastně taky je. Tak. Tak jsme tam dost třeba to kvarc, to je nějaký mělej. Co to na to stalo, ale to je jo. Já jsem na to klikl dvakrát, ne, já to zničím. Já jsem to kliknul dvakrát, tak tam je ten křížík a to vlastně zničí ten produkt. Jako tady měl být takový speciální boginy, to je taky sranda, až to bude mít. Potom určitě lidi budou farmit na ty koule, tak můžete mít nějaký ty body, když další videa budou něco dělat. A když zrovna něco dělám, tak prostě nechajte na výtere. I proti něco chcete dělat, tak prostě přestane fouk. Tak nějak maschlo. Co potřebuju na tu... na to smelting furnace. Component a resin. Ok. Ještě tady něco měl nadbel. Jo. Vlastně chcou tak. Já tady jdu všechny tři tiskárny, vlastně tři do tiskárny, to tak sranda. Ne, je horší, když se vám stane přesně toto. Jinak průběžně, když se chcete uložit, musíte se to uložit do toho. Co to viděli, tak tady to napsalo saving game. Takže kočka si to můžete oddálit. Jo, tady máte jedna je takový návodník, jak to tady je, takže vidíte, jak. Co nestaví. Aha, pak se tady počekají toto. To znám vytisklý smelting furnace. Tak si to dáme třeba sám. To je dobrý nápad. Tak a když to takhle otevřete na to, takový tady tady storage, tak se to rozloží. To je strašně dobrý, vytvořím ještě jeden. No jdem těžit, jdeme těžit. Nebo to musím dodělat. Jako u basky netka jako džuznou obrovská. Teď máme vodu. 27, no.
Počkat, kolik by stálo vytvořit? Já nechápu, proč tohle ze soláru má potřebuje tam to kopr. A zase na novým turnu bude to sklo. Disklo by mělo být na solár a to na to. No. Ale je to kafe k tomu tomu. Toto potřebuje ještě jeden režim, tam to pomalé tiská. Tak. A jo, takže takto. Jo, aha, musí se to ještě zapravit. No, a tady ten compound, to je jedno. No, a je tady všechno, a tady jedno si dám vím. To, bíka. Jsme to nahoru potřebovali. Super. Nefouká nic. Já jenom tam dělá tamto RTCčko, to tady do toho. A tady. Máme ještě jeden to. Teďka tady z kampánu můžu udělat vlastní generátor. Je tady small generátor. Potom vlastně, když podívám tady toto, tak můžu udělat tady toto, tam dám třeba sem. Čekat. Ještě negeneruji. Tak. Super. Mám to dělala. Ale to není propoje. Už to je propojený. Jak vidíte, tady na tom tak fakt děláme hodně málo energie. To zatím nepotřebuju. Dám sem tady toto. Sunu klasik tam. Tak. No, ještě čember hodím sem. Super. Nejlepší věc. Tak nejlepší. My si to zase uložíme. Tak. Super, máme tady aluminium a sklo. Super, je baterka. Mohl by to 2000, jedno litium, on chce jít za litium. Jo, ještě tě mi dá v pocem. Kanistr. Já to nepotřebuju, kanistr. To potřebuju, jsme asi jen tohle taky 2000, to je dobrý. Máme vlastně víc kyslíku ještě. Musí teda aspoň myslím, že to bude. Kurník. Do prkina. Ne. Tak, bond. Vytěžit. Opět, až něco najdu, tak vám řeknu. Myslím. Je tady baterka! Tak vidí, našel jsem zase to nejlepší, co jsem mohla. Tajko! Jo! Baterka! Máme kouli. Takže to bylo. Amoní! What?
cabeça, olho pra cabeça, não sou sabinoto. Não tocou. Eu tô botando aqui. Deixa ele bater. Toto sono tak sám spokojený, jsme našli baterku. Takže víte, jak lidi vzácně najít baterku. Jako spavnuje se teď tam malá. Ale ta velká ani ne. Tady jsou dva typy těch baterek. To vím. Jsem se díval už. Do toho shopu jo ty body. No, já to hezky to nešli, ale bude rukama, jako těžko půl. Tak, nebo dojela, nebo co? Aha, my nemáme energii. Aha, protože nemáme žádný organik. Dává smysl. To amonium si dám sem, protože asi vzácný. Ale to amonium vlastně je na to potřebné jako palivo. Tak došlo. To bude zajímavý. Tak jestli vlastně máme toto. Tak já vlastně můžu pomalu letět do vesmíru. Na to našetřím ty body. No to by byl hodně velký speedrun. Nebo já nevím, počkej. Se podívám, ale asi jo. Protože, když se podívám tady, tak tady, tak tady je, to se krát, jo tady. Jsou furt strašně, takže amonium, takže tady tuto. A aluminium, což máme tady. Ale se podíváte na tu raketu. Tady, to se dvě alumínia jenom. Jenom dvě alumínia, to je taky jako přistavu si plocha. Takže to taky jako, vidíte, dvě konku rakety, Lemmingrad. Tak to je vynikající teda. Já jsem takový vůl, proč jsem to koupil vždycky dvakrát. No, musím být na to jenom jedno. Bok. Zrovna to body? Ach jo. Ach jo. Tak lidi, já to asi ukončím. A v chvíli, když se vám to nebude vadit, tak to ji najdu hromadu kouli, budu asi. Jen to nechám běžet tu hru, tak mám ty body. A tady je to zase plamonium. Si to je ono přijelo. Jo. Tak jen můžu najít. Tak jednoduchý najít, nebo to nemůžu být tak jednoduchý najít. To mi nevěří, že to není tak jednoduchý. Asi jo, teda. Moment, tam vyskočil, to je. Ne, vyskočil, mám achievement. Harvester. Z toho jsem to vytěžil, jo? Ne, já jsem to vytěžil z toho. Jako ty to je, to amonia. Zajímavé. Ne, to začalo laglo. Tak, máme research tady tam a hlavně to tam nesmím kliknout dvakrát. Takže já se asi ukončím, budu do videjka. A se zatím čus u dalšího dílu. Já když vám jde, tak to musíte mít u sebe. No mi napište, jestli byste chtěli, aby jsem hrál i s kamošem, takže... Tak napište a... Proč na to vždycky kliknu dvakrát, neřeknu to. A asi zatím...
Ci vediamo di Ciao. Non ho usato niente, ma non sto bene. Non per la finestra, ciao lì.